Dobrý den, jmenuji se Alexander Fesik, jsem doktor medicíny a homeopat. Zkusíme upřesnit nějaké detaily toho, jak myslí, jak uvažuje a jak pracuje homeopat. Už jsme řekli, že všichni lidi jsou různí a jenom Hahnemann pro každého z nás zvolil tu správnou cestu. Zkusíme to upřesnit a rozvést. Každý z nás má svoji zvláštní genetiku. Každý z nás má svoji zvláštní biochemii. Každý z nás má svoji zvláštní psychiku. Pro každého z nás důležitými jsou různé podněty. Když my budeme potom probírat individuální zvláštnosti homeopatických léčiv nebo homeopatických archetypů, tak my s časem upřesníme, komu co je důležité, komu co může škodit a komu co může pomáhat. V podstatě všechno nás obklopuje, může být pro nás jak pozitivní, tak může být negativní. Všechno, co nás obklopuje, může být cestou k uzdravení a může být cestou k onemocnění a smrti. Zdalo by se banální věc, dobrý, chutný přírodní med pro osobu hypercitlivou na med, která může být alergická a dost často to jsou osoby homeopatické konstituce Apis mellifica nebo Kalium jodatum. Při kontaktu s medem mohou dostat anafylaktický šok, dostat spasmus bronchu neboli produšek a během nějaké velice rychlé doby zemřít. Nádherný produkt mléko u jistých osob a dál my potom vysvětlíme, proč může vyvolat průjem až těžké poškození sliznic a až závažný zánět střev. Nádherný kontakt s nějakou přírodní látkou, ku příkladu hezké dívče vezme do ruky ku příkladu pompelišku, čichne ji a dostane těžkou kopřivku. Takže v podstatě pro každého z nás různé látky mohou mít různý význam. Mimo jiného máme možnost vidět tu individualitu při kontaktu s kterýmkoliv vlivem zvenčí. Ku příkladu to, co lidi říkají stres. Pro někoho úvaha, že zítra bude zkouška, je důvodem pro nespavost, bolesti břicha, průjem, zvracení. Pro někoho důvod, že zítra bude zkouška, je důvod pro radost, že on všechním ukáže, jaký je superový, jaký je nejlepší, jaký je nejchytřejší. Zdalo by se ten samý vliv a úplně různé reakce. Jsou lidi, kterým řeknete, hurá, zítra máme cestu k moři a tam odpočineme, budeme opáleni, budeme plavat. A někdo vrátí se z moře a bude mít těžký ekzém, těžké astma, těžké bolesti hlavy. Na každého z nás různé vlivy mají různé účinky. Zkusíme popřemýšlet proč. Už jsme s tím začali, každý z nás má jinou genetiku. Když vezmeme prostředí České republiky nebo konkrétně Severní Moravu, zjistíme, že zde byli lidi s různou genetikou. Ku příkladu vezmeme období 30leté války. Poběhali zde Švédové, které nosili geny z Švédska, takže když někoho máme v okolí nás, komu chutnají rybičky, slanečky a tak dál, může to být osoba, která má v sobě geny právě švédské.
Naopak máme někoho, komu chutná mléko. Možná budou to potomci nebo genetické jako stvárnění nějakého mongolského nebo jiného mléčného vlivu. Někomu špatně dělá chleba. Slyšeli jste o takovém těžkém onemocnění jako celiakie. Možná to jsou lidi, které taky pochází ze severu, kde jisté druhy pšenice nebyly vítané. Takže my víme, nebo homeopat ví, proč a jak vznikne nemoc. Homeopat ví, jak individuálně pro každého z nás zvolit ten správný lék. Homeopat ví, jak bude vyvíjet se nemoc. To znamená, že někdo, kdo onemocní, uzdraví se jednou provždy, velice rychle, a někdo, kdo onemocní tou samou nemoci s skoro stejnou diagnózou, může trpět na tu nemoc celý život až do doby, když přijde za homeopatem.